Přestože uplynulé měsíce nebyly vůbec snadné, stihli během nich v Lučicích uskutečnit celou řadu úspěšných projektů. Nejen o nich jsme se bavili se starostou Tomášem Kláskem. Hodnocení roku 2020 je samozřejmě trošku zvláštní a je nekonečně poznamenáno covidem, covidovou situací, epidemií. Do našeho života vstoupil neznámý vir, vstoupili do našeho slovníku, vstoupili neznámý slova, která jsme doposud neznali a začali jsme je běžně používat. Je to samozřejmě rok obav, rok odvahy, rok pomoci, rok solidarity, rok starostí, rok nervozity, rok epidemie. A platí to jak pro naše životy soukromé a privátní, tak samozřejmě i pro život a konání v rámci celé obce. I přes všechny tyto okolnosti hodnotí starosta loňský rok z investičního hlediska jako úspěšný. V letošním roce se v Lužicích proinvestovalo cirka 50 milionů korun, což tady dlouho nebylo a je po této stránce to rok úspěšný. Samozřejmě dominantním projektem, na který jsme hrdí a který nám přináší radost, je projekt Sokolovny, kde obec sice nefigurovala jako klasický investor, protože investorem z důvodu nositelství dotace byl Sokol Lužický, ale obec v tomto projektu byla maximálně zaangažovaná, hradila zhruba polovinu nákladů ze svého finančního rozpočtu, což bylo plus minus necelých 15 milionů korun. Takže toto je projekt, který jsme začali na jaře a i přes ty pandemické okolnosti se nám ho podařilo do konce roku z 99% dokončit na leden. Příštího roku nám zůstaly ještě nějaké drobnosti, nějaké dodělávky, takže to je projekt číslo jedna, který se podařil. My jsme byli úspěšní i z hlediska řady dalších dotací, takže jsme letos v obci realizovali skutečně řadu těch akcí. Byla to oprava místní komunikace Velkomoravská, byla to oprava hřbitovní zdi, byl to nový chodník na Ploštinách, byla to nová kotelna ve školní družině, byla to úprava celého prostranství v centru obce kolem radnice, takže mezi Sokolovnou a radnicí teď vznikl takový příjemný prostor, jak Sokolovna se dokončí. Takže to jsou všechno věci, které se nám podařily, které nám dělají radost. Pane starosto, co se naopak nepodařilo uskutečnit? My jsme vzhledem k tomu, k těm zvláštnostem toho letošního roku, neuskutečnili řadu kulturních společenských akcí, které samozřejmě nešly konat. Měli jsme je naplánované, protože v letošním roce si obec připomínala 770. výročí první písemné zmínky. Počítalo se s nějakýma výstavama v rámci našeho muzejního spolku na starém kvartýru. Počítalo se ze setkání mužských sborů na Podluží, které tady mělo proběhnout s ohledem na toto výročí obce nebo na 20 let mužáckého sboru. Takže to jsou věci, které se nám, ne že bychom nechtěli, ale prostě vzhledem k těm objektivním skutečnostem kolem nás nepodařili. Myslím, že takové to scházení, které je tady lidem na Slovácku a na Podluží vlastní, takže samozřejmě v tom roce scházelo. A to je taková věc, kterou jsme nemohli ovlivnit. Snažili jsme se v rámci všech možností, takže jsme ještě ten začátek roku jsme stihli udělat v rámci těch společenských a kulturních akcí nějaký plesy. Stihli jsme potom přes prázdniny, když došlo k nějakému rozvolnění, udělat hody, udělat vinobraní, ale byly to vždycky jen takové záblesky v rámci toho nenormálního roku 2020. Takže toto jsou věci, které vnímáme jako jakýsi dluh, byť se nebyly zapříčiněny obcí. Orgány obce Lužice se skládají z 5 volebních stran a každá z nich měla v rámci volebního programu své priority. Vážím si a cením si určité jednolitosti zastupitelstva a v takových těch hlavních směrech vládne v orgánech obce, ať už to je rada nebo zastupitelstvo, poměrně silná jednota, silný konsenzus. Je to vždycky dobré a v rámci takové dobré atmosféry se i, myslím, všem těm orgánům a jejich aktérům dobře pracuje. Ať už to je schoda na té Sokolovně, ať už to je schoda na novém zdravotním středisku, ať už to je schoda na těch dotačních projektech, které jsme, jak jsem už říkal na začátku, v nich jsme byli úspěšní, takže i tam panovala široká schoda, což je určitě dobře. A většina těch věcí, které jsme realizovali, se promítala do všech těch volebních programů, těch volebních stran, ať už se jednalo o Sokolovnu, ať už se jednalo o otázku nového zdravotního střediska, ať už se jednalo o otázku úpravy komunikací, chodníků. Takže já nechci vyzobávat z každého toho programu něco, ale myslím, že ten hlavní směr, hlavní trend i díky těm dotacím a díky rozumnému hospodaření obce se drží a myslím si, že všechny ty volební strany, které jsou součástí zastupitelstva, tak můžou konstatovat, že prostě ten program, s kterým přišli, takže se v tom základním rámci, v tom základním směru plní.
Na jakou významnou, ať už smutnou nebo veselou událost vzpomínáte? Já z těch smutných událostí mě vždycky rmoutí, a to se netýká jenom Lužice, celkově mě mrmoutí takové zbytečnosti, které ten náš život a to žití v té obci nechci říkat, že komplikují, ale zbytečně kazí, ať to jsou posprejované fasády, ať to jsou odpadky kolem kontejneru na separovaný odpad, ať to jsou cigaretové nedopalky někde na autobusových zastávkách. To jsou takové maličkosti, které má každý v nás, bych řekl, možnost ovlivnit, postavit se k tomu a prostě odhodit ten odpadek do odpadkového koše, a když je plný kontejner, tak si ty plastové odpady nebo jiné odpady odvést domů a počkat, až bude kontejner plný. To jsou takové drobnosti, které neovlivní ani vláda, ani Evropská unie, ani starosta, ani předseda vlády, nikdo. To jsou takové občanské maličkosti, které si myslím, že když by ti lidi u toho nějakým způsobem přemýšleli a byli trošku zodpovědnější, takže by to přispělo k takovému jako lepšímu životu v té obci a k takovému větší takové symbioze. Myslím, že to jsou relativně drobnosti, ale způsobují nemalé komplikace kolikrát. Takže to mi tak jako rmoutí, že bych měl nějakou dominantní jednu velkou smutnou událost, nic takového naštěstí si myslím, že nebylo. A zase nemám ani nějakou jednu dominantní veselou, ale těší mě, že ty investice obce byly přijaty výraznou většinou občanů pozitivně, že se dostává dobrých ohlasů, že když jsem dominantně v létě, teď už na podzim to bylo horší, ale v létě, když jsem objížděl jednotlivé ty akce a byl jsem každý den na těch různých investicích, tak jsem se potkával s lidma, kteří tu práci, bych řekl, ocenili, chválili, přistupovali k ní s pochopením, s nějakým omezením a se vypořádávali. Takže taková ta bezprostřední kontakt s těma občanama každodenní. Na ulici, když jsem mohl zastavit babičku a zeptat se, jak se jí daří, jak zvládá všechno, jestli něco nepotřebuje, nemá nějaké starosti, tak jsem cítil takovou sounáležitost. To jsou takové maličkosti, které mi přinášely radost. A když se řekne rok 2020, co vám vytane na mysli jako první? Co mě vytane na mysli jako první, přiznám se, že ani nevím, co. Samozřejmě bude to ta covidová situace, ale zároveň ten rok přinesl i řadu výzev, jo? Řadu takových jako osobních zkoušek, řadu věcí, kdy ten člověk mohl ukázat černé, bílé, dobré, špatné. Takže taková ta výzva a ta šance přemýšlet o tom životě, přemýšlet o svých spoluobčanech, přemýšlet o svých blížních. To si myslím, že ta covidová situace navodila a člověk vnímavý, že mohl tady tuhletu situaci k těmto úvahám využít. Takže toto samozřejmě takové té, řekl, obecnější rovině, že soukromé roviny, tak ženil se mě syn, což bude taky spojeno s tím rokem 2020. Já jsem velký jako fanoušek literatury, takže přečetl jsem řadu zajímavých knih, takže takový by řekl, ta normálnost toho života přes tu nenormálnost těch okolností kolem nás se mě taky vybaví. V rámci rozhovoru jsme několikrát zmínili koronavirovou krizi. Jak ta ovlivnila chod Lužic? Dominantní záležitost letošní roku 2020, protože samozřejmě ten zásah byl neočekávaný, enormní, radikální. Takže my jsme, když ten průjdutím rokem, my jsme začali jako obec, ty první dva měsíce byly ještě normální, proběhla plesová sezona, krojový ples, konec konců vy jste byli, řadu těch věcí jste zdokumentovali, takže víte. Pak přišel ten březen a v podstatě se všechno zastavilo. Trvalo to do nějakého května, pak se zase ten červen trošku začal rozvolňovat, využili jsme to k těm prázdninovým aktivitám, ať už soukromým nebo těm obecním, hovořil jsem hody na v září, výstava chovatelská, vinobraní a od toho konce září to všechno zase zavřelo. Musím říct a chci poděkovat občanům, že ve valné většině přistoupili k tomu covidu, bych řekl zodpovědně. Řekl bych, že teď na podzim do určité míry i ještě zodpovědněji, protože to jaro Lužice příliš postiženy nebyly, nebo těch případů bylo minimum, ale ten podzim už, já jsem dostával každý týden nějaký přehled počtu, ne konkrétní případy, ale počty těch případů a dostali jsme se v těch nejkritičtějších týdnech na nějakých 35 případů, byli tady první hospitalizovaní, takže i takový strach, obavy těch lidí, když se řeklo prostě pozor, ten je pozitivní,
Takže toto jsem zaznamenal. Lidi si pomáhali, šili roušky, vím, že přispívali integrovanému záchrannému systému, záchranářům, hasičům, dělali se tady nějaké sbírky, mali naši drobní podnikatele, obchodníci, nás kontaktovali a vozili jsme těm složkám nějaké občerstvení, nějaké jídlo. Myslím, že fungovala i taková sousedská výpomoc. Co se týče těch podnikatelů, kteří tím byli samozřejmě výrazně zasaženi, tak ty naše dvě hlavní firmy, ať už Moravské naftové doly nebo Grossbecker, samozřejmě taky prošly různýma fázema a ty dopady byly v některých aspektech u nich cítit, nicméně i oni to překonali, řada těch malých podnikatelů, stavebních firmiček a dalších, si myslím, že se všema komplikacema, pataliema, které byly, takže to překonali. My jsme v rámci těch našich obecních aktivit, kde jsme třeba mohli, já nevím, prominout nájem, tak jsme prominuli nějaké nájmy tady těm našim, co provozují restauraci Lůžák nebo další. Takže jsme, bych řekl, v symbioze s tím životem kolem se snažili pomáhat a já říkám přes nějaké excesy, které taky byly, že někdo prostě měl nosit tu roušku, nanosili tu roušku, anebo měl různé nápady, co se může, co se nemůže. Takže myslím si, že globálně jsme to v Lužicích zvládli a hold budeme muset ještě asi vydržet, než ten příští rok asi začneme s těma rouškama a s tím covidem pořád ještě u nás bude, takže doufám, že se s tím popasujeme i v tom příštím roce a že nás to co nejdříve opustí a co nejdříve se dostaneme postupně do nějakého normálu. Poté, co starosta zhodnotil uplynulé období, jsme se přesunuli k tématu plánu obce do budoucna. Já bych si přál, aby nám skončil covid. to by bylo příjemné, to by bylo fajn, ale asi to tak nebude a ten rok asi ještě tím covidem poznamenaný bude. Uvidíme, jak se bude vyvíjet očkování, jaká bude reakce občanů na očkování. Kolik se nechá naočkovat, jaké budou ty případy, co nás všechno ještě čeká, a to je, bych řekl, individuální nebo subjektivní přístup každého z nás. My jsme zastupitelstvo na konci tohoto roku, do roku 2020, 10. prosince schválilo rozpočet na rok 2021, takže rozpočet máme odsouhlasený a ten rok bude asi z mého pohledu takový, že v první půl rok budeme spíš opatrnější, budeme vyčkávat, jak se budou plnit finance. Víte, že se v tomto okamžiku projednává daňový balíček, který má mít dopady na fungování obcí a na financování obcí. Takže uvidíme, nebudeme, že bychom stagnovali, budeme připravovat nějaké akce a vyvrcholit by to mělo někde v květnu, kde bychom rádi měli všechno k tomu, abychom začali stavět nové zdravotní středisko. To je priorita číslo jedna, to znamená z mého pohledu stavební povolení, vyhlášení veřejné zakázky, zajištění financování, smlouvu se stávajícími lékaři, případně hledání nějakých nových lékařů do toho zdravotního střediska. A prioritou pro ten rok 2021 je skutečně zahájení výstavby zdravotního střediska zhruba v polovině roku a dokončení někde v prázdninách roku 2022. To je věc číslo jedna, to jsme slíbili, myslím, že na ní panuje shoda. My jsme v roce 2020 udělali architektonickou soutěž, měli jsme tři nějaké návrhy, zastupitelstvo se tím na pracovních poradách aktivně zaobíralo, všechny ty varianty byly zastupitelstvu předloženy, takže jsme tomu věnovali velkou pozornost. Jdeme do příštího roku s nějakou finanční rezervou cca 10 milionů, které už by měly být směřovány na toto zdravotní středisko a toto je priorita číslo jedna. Navíc ukazuje se, nebo je nám všem známo, těm aktérům, kteří do toho budeme mluvit a vstupovat, že toto je záležitost, která se musí obejít bez dotace, takže to bude plně v režii obce, ve finanční režii obce, takže to bude nemalá starost, nemalá investice, ale i ty okolnosti roku 20 a to, co nás čeká v roce 21 a to zdravotnictví, které se dostalo najednou na výrazný do popředí, tak chceme se tomu věnovat a to je priorita číslo jedna. Druhá věc, která je, velice dobře se spolupracujeme se školou, podařilo se nám v roce 19 i v roce 20 udělat nějaké dílčí investice a v roce 20 jsme i po dohodě s vedením školy, s družinářkama, s kuchařkama i s pedagogickými zaměstnanci provedli nějaké dílčí projekční přípravy na to, abychom mohli vybudovat v Lužicích v prostoru mateřské školky jednu centrální kuchyň.
z dnešní kuchyně, která tam je, vytvořit čtvrtou třídu mateřské školky a vlastně tu mateřskou školku jako takovou provést kompletně rekonstrukci. S tím souvisí i potom úpravy v přízemí základní školy, kde bychom rádi vybudovali jídel, že by se dovážela z té centrální kuchyně, že by se jídla dovážela do školy. S tím souvisí potom nová jídelna i nějaké úpravy, ředitelna, zborovna, třídy, takže kompletně rekonstrukce přízemí základní školy. Toto je zase druhý příběh v tom smyslu, že tuto investici bez podstatné dotace, na to si netroufneme, na to bychom neměli ani finanční prostředky, takže už nyní probíhají nějaké jednání kolem dotace a bude-li ta dotace, tak to bude taková druhá velká akce. Ona obsahem, objemem by byla ještě větší než to zdravotní středisko, ale bez dotace, jak bych řekl, výši nějakých 80-85%, bychom se do toho nemohli pustit, to bychom nezvládli. Zdravotní středisko bez dotace, škola pouze s dotacemi. Takže to jsou dvě takové základní investiční akce, které v příštím roce před námi budou stát. Budeme někde v půlce roku rozhodovat v případě školy, jak dopadla dotace. V případě zdravotního střediska budeme nějakým způsobem posuzovat všechny v té době známé faktory a podle toho budeme rozhodovat. Máme podané žádosti na dotace, na nějaké místní komunikace, na dešťovou retenci tady v prostoru Sokolovny, takže to jsou takové z mého pohledu možná drobnější akce, ale taky podstatné, takže budeme je vyhodnocovat podle toho, jak ty dotace budou se vyvíjet a podle toho bychom postupovali. Takže připraveni jsme, máme záměry, máme plány, uvidíme, co nám umožní především finanční situace obce. Budete v příštím roce měnit poplatky? Poplatky, Lužice jsou trošku zvláštní, protože my těch poplatků tolik nemáme, byť se možná někomu bude zdát, že máme poplatku, protože neustále rostou. My jsme upravili poplatek za stočné, nebo společnost Lutes upravila poplatek za stočné, protože my jsme závisli Lužice na odvádění dešťových vod, nebo splaškových vod, nebo kanalizačních vod do Hodonína, do Mikulčic, a protože v případě Hodonína došlo k očekávatelnému zvýšení ceny o nějakou korunu 80 asi, takže došlo ke zvýšení ceny stočného na nějakých 41 korun, teď to úplně přesně z hlavy nevím, plus daň. Takže toto, ten poplatek se zvedal, u nás se neplatí poplatky za odpady, občané neplatí, takže tam se zavedením poplatku nepočítáme, jinak ty další poplatky za psu, za veřejné prostranství zůstávají v nezměněné výši. Nešli jsme v této situaci, kdy přece jenom vláda trošku nervozita, lidi se začínají trošku bát o práci a případně nějaké další sociální dopady s tím spojené, tak jsme na zvyšování poplatku s výjimkou toho stočného nešli. Pane starosto, dáváte si nějaká osobní předsevzetí? Já si už léta osobní předsevzetí nedávám. Pokud by se mi to podařilo i bez předsevzetí, já si od malinka koušu nehty. Já si koušu od 5 let nehty na rukou a nemůžu se toho zlozvyku zbavit. Je to ostudné, je to hloupé, je to trapné, takže nedávám si předsevzetí, ale kdyby se mi podařilo to omezit, budu jenom a jenom rád. Samozřejmě, co se týče nějakého předsevzetí z hlediska obce, přál bych si, aby ta obec prošla i tím příštím rokem, bych řekl, solidně, dobře, úspěšně, aby ty záměry, o kterých jsem hovořil, aby se podařily, aby se probudil znova takový ten spolkový, kulturní, společenský život, aby spolky, protože tady v obci je mnoho spolků, aby ty spolky mohly začít normálně fungovat, aby jsme v letošním roce neprovedli ani jednou z důvodu těch opatření vítání občánku, tak aby my už tady máme poslední děti, co se narodili v roce 2019, všechny děti z roku 2020 a předpokládám, že i první děti, které se narodili v roce 2021, takže bychom je rádi potom přivítali, udělali takové jako velké vítání, možná třeba i v Sokolovně. My jsme dělali pravidelně takové setkání se seniory, dělali jsme pravidelně i posezení s jubilanty tady na radnici, takže rádi bychom, kdyby se to postupně vracelo do nějakého normálu, takže toto bych měl, z toho bych měl radost, z toho bych byl potěšen. To není nějaké předsevzetí, to je spíš takové přání, aby takový ten normální sousedský kontaktní život mezi lidma, mezi sousedama začal fungovat. Ono by se to promítlo i do celkové takové atmosféry a nálady v té obci. Nebylo by to taková ta nervozita, taková ta ty obavy a opatrnost, ale taková ta lidská vzájemnost, vřelost, spontánnost, to bych si přál. Milí občané, na prahu roku 2021 vám přeju jeho pokojný a normální průběh,
Přeji vám dobrou vůli, dobrou mysl, dobrou pohodu, zdraví a trpělivost a věřím, že se postupně dostaneme do nějakého normálu a že se budeme moci bez roušek, bez dezinfekce a normálně a s úsměvem v obci a při různých příležitostech setkávat, potkávat, normálně komunikovat a ten život bude takový, na jaký jsme byli zvyklí před rokem 2020. Přeju zdar a úspěch vašim rodinám, ať se vám daří, ať jste zdraví, spokojení.